A Čapek bydlel, ta Čapkova byla, která tam do dneška stojí, ta byla blízko nás, protože bydleli ve Šrobanově ulici. No a zkrátka, já jsem rozhodla, že s tou knížkou tam půjdu a že si ji nechám podepsat. Já jsem nebyla tenkrát, ještě jsem nevěděla, co je to autogram nebo co, ale to, že by mě ji mohl pan Čapek podepsat, jsem byla strašně ráda. Takže jsem se jednou vypravila, ježišmarja, já bych byla dostala od našich, kdyby věděli, že jdu přes ulici pěšky sama a tam, no ne tak jako dneska, ale byl dost veliký provoz. A šla jsem, tam jsem zazvonila u té zahrady a přišla mě otevřít jejich hospodyně. A říká, prosím tě, co chceš? Já jsem byla jako mamaňka, jako vaštivouka, holčičku, co tady chceš? A já jsem s tou knížkou, takže bych prosila, kdyby mě pan Čapek tu knížku podepsal. A ona říká, ty máš velký štěstí, že pan doktor Čapek, která mě opravila samozřejmě, já ti tu knížku za chvilku přinesu podepsanou. Za chvilku nepřišla ona, ale přišel pan doktor Čapek sám. Se přišel podívat, ona mu asi říká, tam je takový dítě, ale chce to podepsat, tak se přišel na mě podívat. No a tak se mě ptal, jako já jsem říkala, že to čtu a kolik je mi let. A zkrátka dobře, byl velice, musím říct, pozorný. A jako když slyšel, co všechno jsem už přečetla, tak mě pozval dovnitř do zahrady, ne do domu, do zahrady. Tam měl alpinku, on měl hrozně rád přírodu, měl rád kytičky, jak je ukazoval na všechno a jmenoval to latinskými jmény. No já jsem tomu nerozuměla, věděla jsem, že je to nějaký jiný jazyk a byla jsem celá rudá, prostě celá jsem a dívala jsem se víc na něj, než na ty kytičky, no obdivovala jsem ho strašlivým způsobem. A tam lítala ta Iris, to byla matka Dášenky, oni Dášenku už museli bohužel dát, protože jak jí milovali a dlouho hledali někoho, kdo by si jí vzal, protože Dášenka byla zvířátko dost neposlušné a hlavně trhala boty a bačkory a všechno, takže oni pod ní dávali tedy boty potom nahoru na štáž, jenomže Dášenka byla čím dál tím větší a prostě ty bodičky stávala dolů a ničila, takže je to stálo dost peněz, tak hledali někoho, kdo by si ji vzal a skutečně po nějaké době tedy někoho našli. Já nevím, kdo to byl, komu na tom nezáleželo, já myslím, že to byl sám Baťa. Jinak si to nedojdu představit. No nic. A ta Iris, ta tam lítala kolem nás a já jsem mě házela kamínky a prostě ona zase skákala na mě, prostě se se mnou přátelila a pak jsme tedy s Čapkem seděli na takové lavečce. Já vám řeknu, nedávno jsem byla tam v té zahradě se podívat, no to já bych to nepoznala, protože tenkrát to byly keříčky a tak, teď jsou to stromy a něco je vykácen, a to jenom tak mimochodem. No, takže jsme tam seděli na té lavičce a ta Iris si mě skočila na klín a Čapek říká, no, to je vidět, že máš ráda pejsky. Vy máte doma taky jistě nějakýho. A já jsem říkal, že bohužel ne, protože můj tatínek je proti tomu, aby v městském malém bytě bylo jakékoliv zvířectvo. A ten Čapek se tak zamyslel a pak řekl, tak věříte tunkovi, že takový pejsek tě vychová líp než on sám. Já jsem to už si nepamatuju, ale pochybuju, že jsem to vyřídila, protože jsem viděla tedy tatínek taky miloval Čapka, jak jsem mu nechtěla, jak si říct, že má jiný názor. Víte, a to mě taky zůstalo tak v hlavě, ten Čapek, protože já jsem nedávno jsem byla, tam se to teďka opravuje, tam byla, prý to už bude hotový. No, je to něco jiného, protože ta vila byla pokrytá nebo porostlá břečťanem. Od toho museli všechno strhat, protože ta omítka byla špatná a tak. Zkrátka dost se tam změnilo a já jsem poprvé do té vily přišla s Olgou Šajnfrugovou, s kterou jsem hrála divadlo v Národním divadle, jsme spolu hráli Živnost paní Hornové.
krásná hra Očí Míšo. A tak já jsem hrála její dceru a tak jsme se nějak zkamarádili a jezdili jsme potom celá parta společně na prázdniny a tak. No. A ta Olga mě teda vzala, přestože byla o dost starší než já, tak jsme opravdu byli kamarádky a vzala mě jak poprvé do toho domu. A já vám řeknu, já nemůžu moc říct, že se mě ta vila líbila. Já vůbec taky nevím, jak si to představit, bylo jenom úzký schodiště, jak do prvního, tak do druhého. Tam by třeba, já si nedovedu představit, jak by jsem tam tahal klavír nebo co. Ale hlavně, já vím dneska, co to je takhle po těch schodech, bez výtahu, bez všema, to byly takový dost vysoký schody v těch úzkých chodbách, takže jsem si řekla, že to vlastně je hrozně nepraktický. A nahoře byla ta místnost, kde se scházeli ti pátečníci, no a tam bylo takhle do rohu, a to tam ještě zůstalo, protože to nechtěli vytrhávat, taková kožená, červená kožená lavice. A když si člověk představil, jak tam stojí, sedí prostě všichni ti velikáni, od toho Peroutky a Langera a Honzy Masaryka, a jak se tam každý pátek scházejí a jak opravdu přemýšlejí o tom, co by se dalo dělat, aby ta republika vzrůstala, aby tam bylo dobře a aby se lidi nehádali. Tak mě to má úplně takhle, a ještě teď, když o tom povídám, úplně takový mraz po zádech. To je kus historie, o které se dneska ani tak moc nemluví, co tam všechno řešili. A no, pro mě, jakožto tedy pro 93letou osobu, to je zázrak, co se tam dělo. A tak musím říct, že jsem byla té Olze hrozně vděčná, že mě tam zavedla. A pak jsem tam byla několikrát jako host. A představte si, ona tu Haškovou Čapkovou pracovnu nechala tak, jak byla, stejně zařízenou a tak, a tam dala jenom na psací stůl odlitek jeho ruky, nádherný odlitek jeho ruky, který tam byl. A teď, když se tam byla, se jako dívat, jak to představuju, protože já jako dělám po Čapkovi pořady a no, jsem taková čapkoločka. A ta ruka tam nebyla nikde tedy. A jsem se ptala, kde je ta ruka? Ruka, jaká? No prostě krčili rameny. A tam ty všechny věci byly v takových komorách a tak bez pěty, bez všeho. A najednou já tam na takový šteláči v té jedné komoře zavalenou hádrama vidím tu ruku. Tak jsem tam začala nadávat a ječet, dávat tu ruku zary a prostě se trošku zastyděli a řekli, že to musí nějakým způsobem zařídit. Se ta ruka opět dostala na ten psací stůl, já nevím, no. Víte, ty mladí lidi už nějak, ne ty mladí lidi, já mám ráda mladí lidi, já vždycky, když přijdu do knihovny, já vidím, kolik je tam ještě mladých lidí, kteří opravdu sedí a učí se a tak, takže ono to není jenom ty, kteří je sprejujou a kteří si říkají vole, vole, že je mezi nimi veliký rozdíl, ale přeci jenom ani ti vysokoškoláci a tak už nemají k těm letům před 60, 70 lety, kdy já jsem žila už velký život, tak nemají k tomu nejenom vztah, ale nevědí o tom nic. A je to otázka škol a je to otázka rodičů, že je jaksi nevzdělávají. My jsme věděli, i když zase musím říct třeba o první válce všechno, jenomže když mě maminka o první válce vykládala, tak mě to taky šlo jedním uchem tam a druhým let, protože to už bylo pryč, to byla historie a zajímala mě budoucnost. Tak já nevím, možná, že jsem moc přísná. No, ale jo, a když jsem řekla Honza Masaryk, tak jsem taky poznala Honzu Masaryka, a to tedy po válce, když se vrátil z exilu, a to byla čirá náhoda,
On byl veselý, jo, byl veselý a byl známý, že má rád holky a víno. My jsme jednou s mýma kamarádkama šli takhle na starém městě a tam z jedné hospody v prvním patře se ozývá kutálka. Jsme řekli, tak tam půjdeme na vínko. A šli jsme tam a představte si, že vejdeme a tam jako parket tady hrála ta kutálka a proti byl velký stůl a tam seděli páni a uprostřed nich Honza Masaryk. Já ty druhý jsem neznala, asi to byli taky nějaký poslanci nebo já nevím co. No a bavili se a samozřejmě mladý holky 20letý, tak udělali takhle, aby jsme si tam sedli a hostili nás vínem a pak začala ta hudba hrát a ten Honza Masaryk šel pro mě a my jsme spolu tancovali a on se na mě tisknul a no myslím, že jsem tenkrát poprvé poznala, jaký je rozdíl mezi mužským a ženským. No tak to zase byla moje vzpomínka na Honzu Masaryka hezká. Pak myslím, že jsem se s ním ještě asi dvakrát setkala někde v nějaké společnosti při nějakém rautu, ale to už to jsme si ještě něco řekli, ale tak tenhle zážitek to bylo ohromné. No nic, to jsem byla mladá a já mám, oni tady totiž mají moje fotografie z mládí. Tak já poprosím, jestli byste je nějak neukázali něco z toho, já vám řeknu, co je z čeho. Ježiši, vy tu mezi tím promítáte. No tak podívejte se, já jsem říkala, ať to ne to, že tu pak budu komentovat. No tak nic, tak já nevím, co už jste promítli a co ne. Takže ve přání se.